Tyjo, to jsme ale narazili na krásnou vesničku, že jo, Alexi? To je úplně extrémně pěkná. A podívej, tady je normálně nějaký dům a tady je napsáno, že černý trh. Já myslím, že bychom se měli jít rozhodně podívat dovnitř. Tak běž pro rodí, ale. Dobrý, tak já jdu. Dobrý den. Dobrý den, poutníci, co vás sem přivádí? No, my jsme si všimli, že tady máte napsané, že tady je černý trh. Myslíte si, že bychom si mohli koupit nějaký věci? No, já mám cokoliv potřebujete. No, tak já bych poprosil třeba nějaký ty end portály. End portály? Kolik budete chtít? No tak akorát na portál celý. Dobře, tak bude to 20 diamantů. 20 diamantů, tak jo, tak tady je máte teda. Tak, díky. Tak jo, tak děkujem pěkně, tak to je teda to mega stačí. Hustý. V dnešním videu se budeme snažit dohrát Minecraft, akorát háček je v tom, že si na černém trhu můžeme koupit úplně jakýkoliv item. Zajímá vás, jestli se nám takhle podaří dohrát Minecraft a zabít Enderdraka? Tak sledujte dnešní video až do konce. Lidi, věděli jste, že když dáte na toto video like, tak dostanete jedničku z matiky? Vyzkoušejte to! O, tolik jedniček! Tak jo, Alexi, dneska máme za úkol dohrát Minecraft a naštěstí jsme se spawnuli hnedka tady u této vesnice, tak co kdybychom si to tam šli hnedka projít, no a získat se nějaký věci, nějaký jídlo a tak, jako klasicky. No, určitě, no tady zrovna nějaký jídlo je, koukej. Jo, tady nějaký jídlo je, Mrkvičky. Jo, já si tady rovnou natěžím krásně nějaký dřevíčko. Tak, a myslím si, že by se mohli tyjo hnedka pak zabít toho Iron Golema, ať máme i nějaký železo rovnou už, takže já si tady jdu vycraftit ještě rychle takhle sekirku. Tak, vezmu si tady krafťák, no a vycraftím si takhle pěkně sekirku na to, ať ho můžu zabít. Tak, počkat, já ho zkusím tady takhle hitnout, raz, dva, tři. Jo, on po mě vůbec nejde, co to je? Počkat. Takže nepůjde po mně. No, to jako doufej. Hele, tak, teďka už po mě půjde. Wait, on normálně nechce. Ona znamená nechce zabít, on je nějaký buglej, tyjo, koukej. To je pro nás dobrý. To je úplně dobrý, tyjo, tak pojď rychle, zabijem ho, tyjo. Jo, a je po něm, tyjo. Ukáž tři irony, no tak to je krása, já nám hnedka udělám pěkně ironový krumpáč, tak. No a podívej se, tady je nějaká budka a tady je napsané, že černý trh a asi si v ní budeme moci něco normálně koupit. Fakt černý trh, co to má být, tak to jde otestovat, víš tam. No já si myslím, že bych mohl. Dobrý den. Dobrý den, poutníci, co vás sem přivádí? No my jsme si všimli, že tady máte budku normálně černého trhu a my se tady snažíme dohrát Minecraft a chceme zabít Enderdraka, no a chtěli bychom si koupit nějaký věci. Co tady máte momentálně v nabídce, něco bychom si mohli koupit? My jsme zatím celkem chudí, ale něco bychom byli schopni sehnat. No, tak asi budete třeba jako základní výbavu, jestli se nemýlím. Ano, určitě. Tak mám tady full železné věci, jakože všechny. Cože? No a co za to? Tak, jenom za pouhý, vidíte tamhle to obilí venku. No, prostě nějaký obilí. Potřebuju jeden stack obilí každý. OK, tak to je dobrý, Alexi. Tak to je dobrý, to jak tady toto natěžíme, no a přeměníme to na obilí, tak to máme teda úplně v pohodě, tyjo. To si myslím, že takových max 5 bloků a máme rozhodně stack. Tak, už mám teda 45 ho proměněnýho a myslím si, že ještě takhle dva bloky krásně, no tyjo. Tak, dobrý. Jo, mi chybí jedno, takže já si takhle udělám, pak si tady můžeme udělat pak nějaký chleba. No a jdeme mu to teda dát, to budeme mít teda armor hodně rychle. Tak, pane černý prodavač, jsme tady. Tady máte stack obilí, no a teda hodili by se nám nějaký super věci, jo, počkat, když tady to máte, tak, to je ono. Tak, tady máte, tady je první set. Ty jo, toho teda je. No jo, máme slevičky dneska. Pak, tak to jsme to vychytali úplně dobře, si myslím. Tak, o, já mám úplně všechno, fakt, že jo, ty jo, tak to je paráda, tak díky moc teda. Jo, kdybyste ještě cokoliv potřebovali, neváhejte přijít. No tak to mi rozhodně přijdem, jak tady vidím ty end portály, no tak to mi přijdem teda. Alexi, každopádně začínám se nám celkem hodně rychle stmívat, jo, a tady k spíňáci vylíč dřív se a já jim ukradu tu postel. No a myslím si, že bychom se mohli teda vyspat, co ty na to? Tak vezmu postel, jo, už jim jo, tak jo, tak pojďme se vyspat, jo. Tak, už tady máme teda pěkně ráno, no a myslím si, že ty postele si rozhodně můžeme nechat na to, jak půjdeme zabít toho, jak půjdeme zabít Enderdraka, to se nám rozhodně bude hodit, ale Helixi, teďka bych si asi zašel podívat do nějaký jeskyně a počkat, tam je ještě nějaký Iron Golem, tak pojďme ho zkusit zabít ještě, chce nás zabít, nechce nás zabít, nechce nás zabít, hele, počkat, já tady ještě si vezmu jeden blok, tak počkat, já se tady k němu takhle vystavím nahoru, raz, dva, tři, tak radši ještě čtvrtej, ty jo, tak a já ho jdu zabít, počkat, já na něj nedošánu, jo, dobrý, tak a už je tady, tak, už po mě jde, tak myslím pomůž, ale jako jo. Bojím, že na mě zautečí a netka mi zabije. Ne, nezabije tě, tyjo. My jsou nějací divní teďka ti Iron Golemové a vůbec nás nechcou zabít, tyjo. To je celkem divný. Tak, máme nějaký další železo, to se bude hodit. No ale každopádně teďka bych šel ještě rychle získat nějaký jídlo a šel bych teda do jeskyně, co ty na to? To je úplně nejlepší nápad. To je nejlepší nápad, diamanty, ty by se hodili, tyjo, to mě zajímá, co nám ten panda za ty diamanty, tyjo, normálně.
by nám mohlo dopé hodně dobrý věci. Třeba nějaký ty end portály, to by bylo celkem fajn, že? Když jsme dohrali Minecraft hned, to by se nám úplně extrémně hodilo. No však právě dneska tady úplně speedrunujem, takže já si tady ještě vytvořím takhle nějaký chleba si vykraftíme. Tak bum, tak krásně. Já mám 24 chleba, to si myslím, že mi bude stačit. A já bych šel asi teda si natěžit ještě dřevo a vlítnem někde do jeskyně. Dobrý nápad, jdeme. Tak jo, já mám 44 dřeva, to nám stačí, no a teďka už nám nezbývá nic jiného, než najít nějakou jeskyni, kde tady bude. Takže myslím, že se tady můžeme třeba někde porozlít. No hele, tady už něco je, tam je dokonce rokle, ale počkej, tady to vede úplně dolů, Helixi. Zkusíme skočit do té vody. Jo, jdem tam. Jdem tam? OK, tak já jdu, já skáču, ty jo. Aha, okay. Dobrý, dal jsem to tak akorát. Oh, já tam vidím diamanty, tam jsou diamanty, podívej. A tam jsou další, tady je úplně strašně moc diamantů, ty jo. Nice, tak to je hodně dobrý, to je hodně dobrý. Já si tady natěším nějaký ještě bloky, ať se k ním můžu dostat, hele. Jo, už tam vidím ty diamanty, ty jo. Už tam vidím ty diamanty. Už byly za náma, já jsem si právě nevšimám. Já myslím, že jsou před náma, tak no a tady jsou ale dvoje diamanty, tak ty jdi pro tam ty a já si vezmu tady tyto. Máme tady celkem dost diamantů, prosím, ať jich je tam víc jak jeden. Prosím, ať tam víc jak jeden. Na sakra, já mám jenom jeden diamant. To je celkem blbý, kámo, to je celkem blbý. Jo, počkat, tady jsou další hnedka. Tak to jsem si už vůbec nevšim a tam se nachází hnedka další. Hele, víš co? Já tady si rychle. Je fakt? Tak to je dobrý, já si tady rychle udělám takhle crafting table. No a vycraftím si takhle kyblíček s vodou a asi se pokusím získat tady tuto vodu. Ať to tady můžeme ještě dále rozlívat, že jo? Tak, bum. Tak, další diamanty, to není možné. Sakra, kde bereš všechny? Tak chci taky tolik diamantů. Tak to máš dobrý, já mám zase jenom jeden! Co to sakra je? To není fair. Ani počkat, nám je tady kde creeper, jo, a sakra, a já nic nevidím teďka. Jaj, creeper, boucha, dobrý, bouchl, ale pohra, hele. Co se tady nachází dál? Tak to jsou celkem jako dost velké jeskyně. O, další diamanty a je tu Enderman, tak na to se nesmím dívat, ale hodilo by se mi asi i nějaký uhlí, abych... Ježíš, ne, pomíde Endermanos. Jdu pomoct, už běžím. Jau, rychle, zabij ho. Tak nestrašte. Ne, já umřu, help, zabij ho. Oh, půl srdíčka, kámo, já mám půl srdíčka, chápeš? Jo, naštěstí, tady jsou další diamanty. Tak jsou další diamanty, počkej, tak já nám k ním udělám takhle cestičku. Tak, to je si myslím celkem chytrý. No a tady to radši. Já jsem musel jít nahoře. OK. Tak jsou nějaký nahoře? Jo, tam byly vlastně, já jsem si jich všiml, a jo. Lol, kámo, kde se tady bere všude tolik diamantů? Já to vůbec nechápu, hele. Na mě, ať mi teďka nespadnou do lávy, to by bylo jako vůbec nebylo pěkný. Tak dobrý, hele. Já mám u sebe 5 diamantů. Myslím si, že bychom si mohli udělat nějaký diamantový krumpáč a že bychom si mohli rovnou postavit portál pak do toho. Jak se to jmenuje, do nédru. Tak, já mám diamantový krumpáč, takže to máme parádu, dokonce máme jednu enderperlu, pak si nakoupíme nějaký enderperly na Eye of Ender, ale chtěl bych najít nějaké uhlí, jo, tady se nachází hnedka nějaký uhlí, takže já se k němu, jo, počkám, no je i tady dole. Takže já se nakopu, hele, tady hoří nějaký skeleton vedle nás, ty jo, hořel, dobrý. Jako, dneska se nám celkem daří, dneska to dohrajeme celkem rychle, si myslím. Tak, ještě si udělám nějaký další styky, tak bum, tak jo, já mám 40 torček, to by mi celkem stačilo. Tak, no ale jdeme se podívat, jestli se tady nenacházíš. No, to zvládneš, to věřím, že zvládneš, jako je to lepší než s Endermanem, tyjo, ale já nechápu, jak by mohlo zbejt půl srdíčka, já jsem myslel, že jsem mrtvej, tyjo. Hele, tu jsou, kámo, tady jsou úplně všude diamanty, já nevím, jestli tady je nějaký velký prostě spawn raid na diamanty, nebo co, ale je jich strašně moc. A to je úplně divný. To se mi prostě nikdy nestalo, že bych byl takovouhle chvíli v kejvce a bylo tam prostě tolik diamantů. Tyjo, tady je celkem fakt jako hodně, ale jako hodně. S takovou bude možná ještě full diamond, tyjo, abych pravdu řekl, si myslím. To by se nám určitě hodilo. A tak jsou nějaký irony, ty už nám jsou asi celkem ničemu, když už máme full vybavení, když vidíš, asi stejně můžu natěž nějaký další. Dobrý, tak. Dobrý. Nějaký irony taky mám, hele, a co se hej, já tomu nevěřím, hej, kamo, tady jsou nové další diamanty, chápeš to? Já jsem žádný ještě nenašel, sakra, od té doby. Ale to je úplně blbost, prostě od kdy se v Minecraftu spawnuje tolik diamantů, my máme nové nějaký vadný svět, nebo já nevím. Nebo jako nevadné, jako mi to vyhovuje, jo? Jako, abych pravdu řekl, mám 7 diamantů a kolik máš ty? Já jich mám taky 7, taky. Jo, ale víš co, podle mě se více vyplatí, než aby jsme ty diamanty z ní něco kraftili, tak to můžeme zkusit nabídnout tomu cápkovi na tom černém trhu, co ty na to? Třeba nám dá úplně nějaký OP itemy nebo něco takového, to by se nám dostalo. Právě, nějaký OP itemy, anebo můžeme koupit právě ty portály třeba, jako záleží kolik budou stát. Můžeme určitě, rovnou portál do endu, to by bylo fakt super. To by bylo hodně super, každopádně já už nám tady kdo těží teďka nějaký obsidian, ať máme dostatek obsidianu. Tak. Vytěžíme to postupně. OK lidi, já mám v tuhletu chvíli už 9 obsidiánů, takže už mi chybí natěžit pouze poslední obsidiánu a budeme si moci postavit teda nějaký portál do nétru. Ale Helixi, než bychom šli do toho nétru, tak bychom mohli si zkusit koupit nějaký další OP věci, co ty na to? Už tady
diamanty proto čekají, takže určitě můžeme. OK, já tady mám ještě nějaký zombíky. Já skeleton, zombík, tak. Počkat, já zabiju první toho skeletona. O, mě padl luk. Nice, mě padl luk, takže jako je celkem opotřebovaný, ale aspoň se nám to bude hodit. Možná bychom si mohli koupit nějaký šípy pak u toho týpka z toho černého marketu. Hele, kde ty seš vlastně teďka přesně? Se vystavím teďka nahoru. A tam na jo, počkám, ty seš tady teďka, jo, dobrý. Jak jsme se tady potkali. Jo, já to asi postavím si. No, s kolostonu mi to asi stačit nebude, hele, ale lepší než nic, jo, lepší než nic. Tak stavíme se co nejvíc, to jenom půjde. A tady je i dokonce zlato, ale já si myslím, že zlatý jabka se nám taky podaří koupit. Ale mi se nám podaří koupit úplně všechno. Tak jo, já si myslím, že už jsme teda skoro nahoře. Já jsem ti takhle dohnal. Vydošly bloky, tak já ti něco hodím, hele. Nebo se natěš, to máš lepší, no my už asi jako taky skoro všechny došly. Se vytěžím nahoru. Tak já asi taky, já jsem budu mít nějaký cobblestone pěkně. Tak pěkně nahoru. Jo, chtělo by to rachejtlet, jo. To by byly jako fakt dobrý, abych pravdu řekl. Raz, dva, tři. No, dobrý. Tak jo, OK, jsem nahoře. Kde seš ty? Já se ještě teprve kopu. OK, teprve kopeš. Dobrý, tak já už budu se podívat do té vesnice. A ty jo, tady je nějaká lukostřelba, jak tak koukám. Ty jo, možná, že tady, když trefíme ty šípy, tak budeme moci něco normálně vyhrát ještě k tomu. Věřím, už tam věřím. Jo, už je vidím, nice, paráda. Podívej, tady je nějaký terč postavený a začíná se nám trošku stmívat, takže myslím si, že bychom se mohli jít rychle vyspat, co ty na to. Dobrý, tak jsme se teda Helixy vyspali tady pěkně. No a tady už vidím toho pana, ten už nám vyhlíží. Dobrý den. No dobrý, yeah. Že zase se vidíme. Co potřebujete tentokrát? Hele, no tentokrát, my se chceme vydat do Netru a chtěli bychom si koupit nějaký dobrý věci. No a mám tady u sebe 7 diamantů a tady kámoš má taky. A vy tady prodáte teďka nějaký netherite-ový věci. A zároveň tady prodáváte end portály, ale asi Eye of Ender neprodáváte, že? To bohužel ne, ale prodávám Ender Pen. Jo no, tak sice půjdem do Netru, ale aspoň to bude mít pak rychleji, že jo? To se nám bude hodit. Tak jo, tak co si teda zatím koupíme? Tak já bych si teda zatím koupil asi, jo, já nevím. Já bych jako koupil... Můžu vám nabídnout takovou speciální nabídku, jestli chcete, jo? No, tak povídejte. Potřebuju ještě, abyste mi dodělali zbytek toho obilí, jo? A dám vám speciální set, který nedávám jen tak někomu. To je jenom pro vás, kde je nějaké diamantové brnění, nějaký jeden netherite item, meč, luk, a ty portály vám dám jako dárek, protože jste sympatiční. A samozřejmě ještě mi dáte všechny diamanty, co máte. OK, tak dobrý, tak tady máte všechny diamanty. No a to je teda dobrý, a kolik že chcete toho obilí? Všechno, co tam vidíte na té cestě. Všechno, co tady je na té cestě, no, tak to jo, tak to já rád teda udělám, teda to já moc rád udělám. To je problém. A je to ty jo. Tak já to tady pěkně rozkraftím. Tak a už by tady žádný další bejt nemělo. Hele, už tady žádný nevidím, takže mu to tady donesu. Tak, tady máte sták a 8. Tak já si to rychle, tak napadně dám do česky. Tak. No, tak jelikož jste mi všechno donesli. Já jsem se jenom koukal, co tam máte. Dobře. Nic vám to nechybí, nebojte. Tak tady máte set číslo 1. Pro vás. Počkej, já jsem ti to sebral se somilem. Něco z toho tady. Tady je set číslo 2. OK, to vypadá... Tak to je hodně dobrý netherite-ový chestplate. Tak to je hodně dobrý, dokonce netherite-ový meč pěkně. OK, tak hele Helixy, já myslím, že teďka jsme úplně vybavení na to jít do toho nédru. Co ty na to? No počkejte, pánové, to není všechno, už jsme zapomněli na ty portály ještě. Ty portály, jo, ty už nám dáte teďka? No, jo, tak nice, no, tak paráda. Parádička. Jo, Helixy, teď budeme úplně nejlepší hráči, jo. A ještě mám pro vás jednu věc, ale to je naučit podniku pro vás, tady máte každý 5 zlatých jabek. OK, tak jo, tak díky, tak jo. To je nejlepší vesničan. No tak to je teda úplně nejlepší vesničan. Každopádně jo, tak teďka půjdeme do toho nédru, já nám tady postavím rychle už nějaký ten portál, hele, ty irony už mi jsou teďka zbytečný, jo. Raz, dva, tři, Helixy, nemáš nějaký flint and steel, nebo tak něco? No, tak ten zrovna nemám, ale... Ten zrovna nemáš, hele, ale mám u sebe ingot, ale potřebujeme najít štěrk, tyjo, okay, já si ho tady O, mi padl hnedka z prvního ten flint, nice. Dobrý, máme flint and steel, no dneska máme celkem dobrý štěstí toho. Dneska to je úplně extrémní dalo. No, já si taky myslím, hele. Tak, já se tady, jde, to jsem nechtěl. Tak, já se najím, no a jdeme teda dovnitř, co ty na to? Já tam za tebou hnedka skočil, jo, už tam jedem. Tak, tyjo, kde jsme se to spawnili, ježíš, tady je nějaký mob, no a asi bychom mohli teda najít nějakou tu fortresku, takže se tady pěkně projdeme, hele, nechci tady spadnout úplně dolů, ale jako kde se to tady nachází, tak to teda já vůbec nám tušení, Helixy, kde seš, už seš tady?
Ale já si tady můžu natěžit ještě když tak nějaký zlato a můžeme pak zkusit něco vytradovat s piglingama, no. Záleží, jestli nám teda dají enderperly, anebo jestli ne, no. Jako já bych byl radši, kdyby nám je dali. A proč já furt nepoužívám ten krumpáč dobrý, tyjo? Já jsem úplně zapomněl používat, hele, to se kraftí vlastně to, to musí mít krafťák. Alexi, nemáš nějaký dřevo? Dalo, prosím tě, no bohužel dřevo nemám, sakra. To je celkem blbý, tyjo, to je celkem blbý, počkej, já ti tady takhle prokovu pěknou cestičku, a tady můžeme takhle pěkně projít. Tak, tady to vykopeme. Tady hnedka u toho, za tebou. Tak, tu, za tebou. Jsem. Mě vidíš, hej, tady jsi. Jsi úplně slepej, ty. Ale podívej, tady jsem nám postavil takovouhle cestičku pěknou, takovýhle menší schody. No a jdeme teda najít konečně už nějakou tu pevnost, ale tady jsou další zlatý ingoty. No, že bude někde tady poblíž, protože mi to no já taky doufám, že to bude někde tady poblíž, ty jo. Počka, zkusíme tady někde dolů vylézt, ale tady je nějaký pigmeny, jo, hlavně nehytní pigmeny, protože s takovou bychom to nedali ani s tím nedrajtovým armou. Oh, pevnost, helixi, má pevnost, nice. Nice, a máš aspoň zlatý potičky? Jestli mám co? Ty potičky, že jo, aby nás nešly pidlini. No mám jako ingoty, nebo ty nugetky, tak. Tak. Musíme se je vykraftit, jinak umřel. No ale právě, jako. Máš krafťák u sebe? Jakoby právě nemám, no. No a ty nemáš ani dřevo, že jo, takže myslím krafťit. Dřevo, no, tak to bude, to bude sranda ještě. No, tak, jak bychom se tam mohli nejlíp dostat, hele, jako tohle se mi moc riskovat nechce. Ale tak víš co, jak se říká, risk je zisk, takže let's go. Stavím nám tady takovouhle cestičku a pak nám tam udělám schody nahoře, OK? Lepší nám pak úplně. Dobrý. Tak, a teďka nám tady uděláme takhle nahoru schody, bum. Takhle tady si nás nemusel nikdo ani zastřelit takhle. Tak zkusíme to udělat tady, hop, tak, a teďka už by se tady možná dalo prokopat dovnitř. Tě, jo, jsme vevnitř, tady je nějaký ten, nějaký magma cube, tak toho rychle zabiju. Hlavně nehituj toho pigmena, tyjo. No a teďka už nám nezbývá nic jiného, než najít nějaký blaze, ale tam vidím vytrské letona, a tam vidím blaze vzadu, blaze už, takže bychom ho mohli jít zabít, jo. Ale rychle sejmout. Jo, pojďme ho rychle sejmout. Ježíš. On tě zapálil, ty jo. Hlavně nespadneme domů. Oh, gast, pacha. Jo, já to odstřelil nějak, se mi podařilo. Tak, au, hořím, help. No to bude asi nejlepší. Naštěstí máme u sebe ještě nějaký zlatý jabka, takže to nám aspoň pomůže. Každopádně spawner najít, tyjo, tak to, a jo, tam je další blaze, ale tak jako možná nenajdem spawner, ale možná najdem, tyjo, to, ježi, já ho vlastně nemůžu zapálit, hop, au, no super, já mám ten pitomej vidr efekt, hele, já jsem ho zabil taky, a musím si udělat nějaký místo v inventáři, protože pak nebudu, že ho chytat ty blaze rody, každopádně tady to blaze zabijem, už, to zabijem, ten je náš, teda, 100%, tak, akorát to nám zase nespadl žádný blaze rod, ach jo, ale máme spawner, Helixi, máme spawner, takže já tady rychle zabiju tohle blaze, tak máme první blaze rod, tak, tady zabiju hnedka druhýho, no to nám blaze rod nespadlo, pěkně, no, to je hodně hezký teda, tak, a hele, zase mi tam je další blaze za náma, bacha, tak, o, tady je další spawner, nice, tady je piglin, dalo, tady je piglin, tak mu hoď zlato, nice. Kdybych měl, že? No, jako jo, no, akorát já už mám pěkně dva blaze rody, takže už mám 4 blaze powdery, jo, by the way. To je hodně dobrý teda, že se tady kouknu rychle dolů, jestli tady nějaká čestka třeba nenachází. A vypadá to, že tu nic není, vrátím se radši k tomu spawneru, ať to co nejrychleji teda máme. Tak, tady se mi spawnuly další blazeové, takže já je rychle zabiju. Tak, tady máš, jeden mrtvej, tak. Druhý bude už teďka za chvíli, tak. Moc. Nice, já už mám zase další blaze rod, takže paráda. O, další se mi tady spawnul. Tak, zabiju ho rychle, dalšího zabiju. Jako zase tak těžký je zabíjet není, abych pravdu řekl. No, akorát z nich padá celkem. No to je pravda, ale padá z nich celkem málo těch jakoby blaze rodů, což je celkem škoda. Hele, já tady udělám trošku větší světlo. Jinak, Helix, já jsem ti to zapomněl říct, ale já jsem tam tomu černému markeťákovi ukradl no mé stack diamantů z čestky. Jsem koukal, no, že jsi tam jako něco zkoušel ukrást, ale bys ukradl diamanty, to jsem nečekal. No, já jsem ukradl no mé celý stack. Každopádně, kolik máš blaze rodů? Mám přesně 4 blaze rody. Jo, dobrý, tak to máme dost, hoď mě, já to překraftím a jdeme zpátky už. Už jdeme zpátky. To už nepotřebujeme tady kfajtit, jo. Já tady ještě zastřelím tady k tohle. Mě opadl další blaze rod, kde seš, hoď mi to. Jo, už jsi mi to hodil? Jo, dobrý. Tak máme jich 20, tak teďka se musíme vrátit zpátky. No a jak se vrátíme zpátky, tak už nám to stačí jenom přeměnit na ty Eye of Ender. Budeme potřebovat získat nějaký Ender perly. Ale ty si myslím, že by nám mohl prodat ten týpek, protože on říkal, že tam má nějaký Ender perly, takže myslím si, že to bude jako celkem v pohodě. Každopádně já tady rychle utíkám, protože tady za máme vytr skeleton a tady máme někde tu cestičku, hele, já zkusím tady na ní skočit, jo, dobrý, tak jo, a teďka už můžeme utéct úplně v pohodě zpátky, to je paráda. Ježiš, tady se spawnily dva gasti, koukej,
Počkej, já to zkusím trefit. Takhle na něho. Au. Ty jo, kde máte za ty jabka? Tady rychle si je radši dám. No víš co, kašlem to, nebudeme fightit. No my to tady proběhneme. Já jsem tady někde postavil tu cestičku. No ne, já nevím, kde jsme. Někde tady. Jo, tady, tudy má, podle mě, tudy má. Ale tady je přímo ten ghast, já ho zkusím hitnout. No, to nejde. Tady máš. 1, 2, 3. Je po něm, dobrý, zabil jsem ho, XPčka jsou mi celkem ničemu. A tady by měla být někde ta cestička, zpátky tam k nám. Jo, tady, našel jsem to asi? Ne, nenašel. Jo, našel, pojď za mnou. Tak ty jo, rychle, pojď, mizíme. Hlavně, ať nám nezničí tyjo end portal, teda nether portal, pojď, skáčem. Pojď, stíháš. Jo, dobrý, stihli jsme to, nice, paráda, jsme doma teda. No a já nám jdu postavit ten portal, ještě pavuk tady jde po mně. Bum, umři, tak, umři, skapej. Bum, dobrý, je po něm. Hele, postavíme tady pěkně teda nějaký ten end portal, takže raz, dva. Jo, skeleton, já ho zabiju. Super, zabij ho, prosím tě, bo já jsem se misplacenul omylem, naštěstí to moc nevadí. Takže hele, ten si tady střílí na terč, to je teda zajímavý týpek, ten černý marketák, hele, tak. A my tam musíme dát lávu, že, dovnitř? To první tam musíme dát lávu, no, to máš pravdu. Ok, máš kbelík? Hej, botnici, můžu se vás normálně co zeptat? No. Nevíte náhodou, kde zmizel stack diamantů? Hele, já nevím, ale my jsme v nedru potkali nějakýho týpka, který měl u sebe stack diamantů. To fakt? Jo. No tak to. No počkat, no já mám u sebe. Já víš co, počkej, jak on se vrátí, tak já mu to zkusím vyměnit za to, že nám, jestli nám dá nějaký enderperly a nějakou lávu za to, že mu dám diamanty, jak se vrátí, počkat, jo? Tak až bude zpátky. No pane poutníku, my ho máme u sebe, my jsme toho týpka zabili. To vážně? Mhm, přesně tak. Tak můžete mi snad vrátit, ne? No a kdybyste nám za to dal nějaký postele a nějaký enderperly, tak vám ho vrátíme. A lávu. Postele a enderperly, jo? No a nejlépe ještě jako lávu, no. Enderperly a lávu vám klidně dá, ale s postelem bude problém, protože mám u sebe jenom jednu. A to u sebe jenom jednu, no. Tak víte jako, co, ale tak můžete si tady v té vesnici ukrast klidně, jo? No to my si ukradem, tak dávejte nám to. Dobře. Tak tady máte lávu a pár enderperl, to by snad mělo stačit. Dobrý, ty enderperly nám stačí, ale potřebujeme víc té lávy, hele, aby jsme pravdu řekli. Potřebujeme toho trošku víc, abych pravdu řekl. Tak já tady ještě vyházím nějaký takovýhle obiny. Tak počkat, víte to jsem co? No. Nemáte náhodou nějaký zlato? Ale mám 40 ingotů. 40 ingotů? No. No tak to by vám tak na ještě 3 lava bakety klidně mohlo stačit jako. Tak? Tak to no, vám to moc rádi dáme, hele. Tak, tady máte. Díky. Tak tady máte tu lávu. A kdybyste, ježiš, bacha. Jo, zombík, zabít. Jo, dobrý, tak je po něm teda. Jo, a mám teda nějaký 3 lava bakety, takže já to tady rychle teďka do tohohle toho nahážu ještě. Tak. Tyjo, Helixi, no tak jsme teda konečně v tom endu, my jsme si ještě s Helixem tady sehnali nějaký postele, co tam v té vesnici byly. No a teďka už nám nezbývá nic jiného teda, než společně zabít toho draka. Přesně tak. No každopádně já už ho tady vidím tady k endermany, takže hlavně na ty se vůbec nekoukat, jo, na ty se nesmíme koukat. Já tady jdu zkusit zestřelit nějaký ty krystaly, ale snad se mi to teda podaří, protože nemám úplně nejlepší mušku. Tyjo, tak to bylo close jak něco. Hele, hlavně se nedívá na endermany. No já tady pomocí této vody se zkusím dostat takhle pěkně nahoru, hele. Tak jo, já jsem teda tady, no a jdu zkusit zastřelit nějaké ty krystaly, tak tam je jeden, jo, jak jsem to mohl myslet dvakrát? Halo, teď to je úplně easy shot? Pro mě nejde trefit. Taky to nemůžu vůbec trefit tu nejvyšší věž, to vůbec nejde. Něco víš? Jo, dobrý, mám to. Tak teďka zestřelíme tamtu, jak se healuje teďka ten drak. Tak bum, teďka tady toto nad náma. Trošku víš, musím mířit. Sakra, teďka. Úplně až tam dozadu, hele. Tak to jestli trefím, tak budu hodně dobrý. Jo, nice, je dole. Tady zbývá jenom poslední. Již ne, on po mě vystřelil, tyjo, nice. Au, ne, Dragon Breath. Srdíčko a půl mi zbylo, rychle, jabko. Tyjo, tak tohle bylo hodně těsný. Zastřelil jsi to všechno? Ne, ještě, že? Tady jeden zbývá, ale bohužel nemám bloky. Nemáš bloky, já naštěstí nějaký bloky mám, hele, takže já se tam zkusím rychle vystavit, no, tady nějakou hlínu, hele. Dobrý, jsem tady. Tak. Hop, dobrý, hele, nezabilo mi to, tak dobrý, tak teďka rychle dolů tady, pěkně, tak, no a teďka už nezbývá nic jiného, než dostat tady k toho draka do prostředka, no a dát tam ty nějaký postele, hele, kde on je, jau, dobrý, to bylo těsný, tak, já už po něm střílím lukem, au, mě chci zabít Enderman, jau, skapej, ty, jeden hnusnej, okej, dobrý, ten Enderman je pěkně otravný, hele, dobrý, je mrtvej, dobrý, mám nějakou enderpedlu, tak a teďka už nám nezbývá nic jiného, než jenom zestřelovat toho draka, teda, jo, ale jako neubíráme moc rychle, čekal jsem, že to bude rychlejší, Helixi, jdem na věc,
to jedna věc. Ty, tak počkej, tak rychle, hop, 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 au, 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 ne, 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 ne. Kam jsi odletěl? Rychle, máš nějaký postele? To já právě po všechny máš ty, že jo. Ty, jak to tady můžu placenout teďka, počkej, já to tady hodím rychle. Tak, bum, ne, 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 mi to úplně zase odhodilo, tyjo, ale ubral jsem mu celkem dost, mám takový pocit, hele, ubral jsem mu celkem dost. Počkat, zkus ho nahitovat nějak pořádně, tyjo. Nějak pořádně. Tak, hop, dobrý, vybouchlo to, nebo ne? Tak au au au, umřu. Tak dobrý, hele, tak aspoň ho hituj co nejvíc tím lukem, hele, bum. Aha, to nejde. Ježišmarja, my jsi úplně noobové, tyjo. Tam dát ty postele, jinak to nepůjde. Jo, já zkouším teda z druhé strany to tam hodit rychle. Tak, jejda, jejda, kámo, help, help. Dobrý, dobrý, já jsem borec. Huh, ještě, že mám ten... water bucket, tak dobrý, já se musím najíst, on tady jde už teďka s tou postelí, hele, tak já už to tady jdu připravit, hop, au, ne, ne, já jsem to zas nestihl, tyjo, já jsem to zase nestihl, ach jo, ale mám tam ty bloky, takže aspoň ho můžu teda takhle odpálit nějak, no sakra, my se to nestihli, to je škoda, tak jo, teďka je naše šance, říkejte si, co chcete, tak postel, ne, on to zničil, sakra, jak to? Ne, ty jo, ach jo, to je v pytli úplně, to je v pytli. Už mám holo HP, dívej. Musíš ho zestřílet, já tě budu krýt před Endermany, no protože já už nemám šípy, jo. Já to dám. A ty bacha. Ježiš, tady Enderman za zemi, to je hrozné ti Endermani. Ten nejotravnější věc v celém Minecraftu, hele, mám ale 3 Enderpearly, to je pěkný, no, to je mi celkem ničemu. Ale si nemáš nějaký šípy, co bys mi mohl dát? Šípy? Jo, myslím si, že tady nějaký mám, dívej, jo. Mám tady 32 šípů pro tebe přímo, nachytej. Jo, díky moc, teda díky. Tak, a kde je ten drak? Tady, bum, tak teďka už ho dostanem. Říkám, 3 hity lukem nějak tak podle mě a je po něm. Já tady radši dám nějakou postel, takhle nahoru. Třeba potom boukne, jestli tady dolů poletí někdy. On tam furt jenom krouží ve vzduchu. To je úplně odporný, otravný. Tak počkej, já tež, pojď, dva hity, jeden nebo možná jenom. Sakra, on zas odletěl. Je po něm, není ještě. Jo, je po něm, nice, jo, dali jsme to, nice. Dohráli jsme Minecraft, nice, to bylo celkem easy. Nice, let's go. No každopádně lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, tak tady hrozně můžete zanechat pořádný like, když tady bude 5000 lajků, natočíme s Helixem další super video z Minecraftu, že jo, Helixi? Jo, přesně tak, dejte tam hrozně like. No a taky nezapomeňte na odběr, ať máme co nejdříve 200 000 odběratelů, budu moc rád, když dáte odběr. Každopádně ještě vám členství, pokud byste se chtěli připojit, stát se jedním z členů, mít super výhody, neváhejte a klikněte na tlačítko připojit se, vedle tlačítka odebírat nebo v popisku máte odkaz na staňte se členem tohoto kanálu. No nic, já to nebudu dále zdržovat, dneska tady se mnou ve videu byl Helix, je odkaz na jeho kanál, máte v popisku, točí tam taky super videa jak já. No nic, mějte se krásně a zatím čau.